Zora, pojď sem. Pojď sem. Zora, pojď sem, na. Tak, a teď bych vás ale poprosil, pane Vodvárka, jste tady. Jsem. Víte, že jste tady leta, protože jste ornitolog. Počkej, tak je neklovej zase. Mohl byste být tak hodnej a zbavit mě tady Zory. Jo. Jo, udělejte pro to něco, prosím vás. Zoro, tamhle pan Vodvárka si tě vezme. Výborně, a kdybyste s ním mohl jít, a tady máte moji rukavici. Děkuji. A nyní... Teď víte, proč tu leta seděl pan Vodvárka aspoň. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Vyhorálek. Pan Jiří Vyhorálek je nejen herec, ale taky jako herec pracuje v reklamě, takže někteří ho možná znáte, i když... No většina asi. No většina, tak velká část lidí asi, protože... To má dosah. Tý reklamě se těžko uniká, ale on je to zajímavý rozsah, co vy máte, jak si z tohohle pohledu bych řekl vizuálního, protože vy jste hrál Gottwalda a stejně tak teď, když jste v reklamě na ten rychlej internet, tak je to zajímavý rejstřík, jak se říká u herců. Svým způsobem to lze obdivovat, že máte tak široký rozsah. Mimo jiné, co se vám z toho dělá líp? To nejde říct, jako že by člověk něco preferoval. No, tak mám... ten Gottwald, to je zvláštní role, ne? Počkejte, my tady máme dokonce fotku, jak jste můžem vypadal, když jste ho hrál. Tady to vidíme. Teď já ani nevím, který je Gottwald a který je Vyhorálek, ale tipnul bych vás spíš tamhle. Jo, podle zubu, jo. No, a jste takovej hladší zatím, ale... Ale ono to přijde. To... Jo, tohle to myslíte? No, obávám se, že jo. Ale to, co bylo vevnitř, to snad ne. Vevnitř máte asi něco jiného, než měl Kléma. To taky doufám. To doufáme, že jo. No ne, ale tak... Není to tak dlouho a herci ho hlavně opovrhovali reklamou, dneska už to tak není, protože jsme si na to všichni zvykli. Co vy? No já jsem dlouho čekal a pak jsem si říkal, tak už to dělají v podstatě všichni, tak proč? Přesně tak, no, tak proč bych to nedělal? Co já blbec bych byl doma, že jo, a čekal. Byl bez práce a čekal, že jo, no tak takhle se tím bavím teďko. Prosím vás, a vy jste sice ne rodák, ale studoval a hrál jste leta v Brně, že jo? No, 25 let jsem byl v Brně. Zhruba. No to trvá, než se sem člověk propracuje někdy. No. Tak se vám tu líbí, pěkný, ne? Tady je to hezký, no. Jo. A víte, že teď vyšlo, že Brno je ideální místo na život, jedno z nejlepších na světě? Vyšlo to teda v amerických nějakých... Před New Yorkem i před Prahou, no. A to psal někdo, kdo asi nebyl v New Yorku ani v Praze, ne? Nebo já jsem byl teda všude a jako to Brno z toho... Pořád vám to vychází takhle? Vychází mě to do toho 50. místa, to jako furt vychází, no. Tak. No ale před tím New Yorkem i před tou Prahou. To je New York dobře a před tou Prahou. Co? Ale koukal jsem, co je u vás docela zajímavý, že vy nejste takovej ten herecký typ, co uvízne dlouho na jednom místě. Vy jste těch divadel udělal poměrně dost. Teď jste na Zábradlí, že jo? Byl jste na Provázku, předtím jste byl v další divadle. No. Kolika už dneska? No, tak já nevím, no tak když no počítám, plus, minus. Divadlo 7,5, Provázek, nějaký věci v Hadivadle a Reduta, teď Zábradlí, no tak pátý divadlo. Jako pátý divadlo. No a vy jste vždycky odcházel víceméně sám, nebylo to, že by vás vyhodili, že? No tak ono se to vyčerpá vždycky, že jo, po nějakých x letech, že jo, nejdřív jsem vám s těma lidma dělal výborně, no. Pak se začnete čím dál víc poznávat, čím dál víc mít rádi a čím víc se máte rádi, tak pak to začne skřípat a pak už je to, člověk musí odejít a nedá se s tím nic dělat. No a prosím vás, vy třeba, když jste kromě řady jiných rolí dostal třeba takovýho Gottwalda, věnoval jste tomu nějakou zvláštní přípravu? No, museli jsme to trošku prošpekulovat. S Robertem Sedláčkem se to nějak vymýšlelo vlastně, jak tomu dát život, týhletý stvůře. No. Takže jsme pro něj vymýšleli co nejvíc lidských úkonů, aby byl uvěřitelný a zároveň takový nebezpečný. Ale v té vaší kariéře to byla důležitá role, ne? Tak já si myslím, že byla naprosto zásadní, protože já jsem předtím třeba točil věci v... No. Pro televizi, ve filmu, věcí, ale tohle byla taková velká průlomová a na pak to se pak začaly navazovat další věci, a takže mě to otevřelo dveře. No vidíte, z Brna a takhle rychle tady, že jo? No, to jsem točil, když jsem byl ještě Brňák. No.
No, ale tak ono je to taky tím, že on se dneska kotval hraje jinak, než jak se to hrálo před 20 lety. No, dneska už se může hrát jinak. Dneska už se může hrát jinak. A pak jste hrál velkou roli v dalším seriálu, že jo? Takže oni ty seriály, pokud se na to lidi dívají, tak to pro herce má velký význam. A zase nedá se říct, že by to byly seriály, kde si herec nezahraje, že jo? Tyhle ty dramatický teda. Jo, no, tak máte na mysli asi První republiku, no, potom, no, že jo, no, tak to byla zase velká role, tak, ale přišla už vlastně v návaznosti na to. Děkuju. No, tak jsme na tom oba bledě, jak se ukazuje. Jo, ale jako herci si pomůžeme rádi s výstavnou. Radši to nepíte z toho, byla ta vrána, nebo... No, předtím, já tady mám ještě... Něco jiného, já tady mám takovou čistou krauzinádu, to bylo před ní schovaný. Ale jinak ona Zora to pije ráda, tohle tady vlastně bylo pro ní. No ale, prosím vás, pane Vyrálku, ona taková, ale jaksi herecká proměna, myslím, z hlediska té veřejné známosti, anebo i popularity, ono to má dopad určitý i na ten osobní život. Projevilo se to nějak u vás? Výrazně? Jako myslím, znáte to, ženy najednou pak jaksi mají takovej zvýšený zájem? Nepozorujete něco takového? Já to nepozoruju nějak... Pozoruju, se všímavý? No, možná je to tím, že nejsem všímavý, ale jako, jak se říká, že by člověka nějak oslovovali lidi na ulici víc, nebo se děli takovýhle věci, to já nevím, mě, jakou to o tom máte představu. Jako, že by vás tahali za rukáv a Jirko a tykačka a pojďte si vykládat a vyfotíme se, tak není toho zas tak moc, jak bych předpokládal. Je to možná tím, že se furt tvářím tak nějak blbě, nebo si čtu, když cestuju dopravníma prostředkama, nebo no to... možná vypadám nepřístupně, ale já musím říct, že buď to si toho opravdu nevšímám, nebo to snáším nějak tak jako pěkně. Jako. To nevadí, jo. No tak ale zaznamenáte určitou pozornost někdy, ne? No, to zaznamenám, ale není zase tak tolik, že by to bylo nějak opravdu. No dobře, ale tak je to víc, než to bylo, že jo? Tak je to asi víc, než to bylo, ale není to nějak, jako, že by mě to... Nic převratného. Jako. Nic převratného, že by mi to a jak na to reaguje vaše partnerka? Že... Nebo ona je z nějakého nedávného... Já nevím, já jsem se ještě neptal, já se zeptám. Příště vám můžu takhle, říct. Takhle, vy jste spolu jak dlouho? My jsme spolu asi 2 roky jsme. No tak ona je vlastně, dá se říct, z toho období trošku, že jo? Tu máte po Gottwaldovi nebo před Gottwaldem? Tu mám po Gottwaldovi. No tak ona už je z té vlny nový, aha. No, tak vidíte, že to má svůj význam. Mm. Jo. Tak po Gottwaldu, no napijte se. Já se napiju, děkuju. A mladší je než my, jo? Já myslím, že jo. Jo, to nevíte. A ani nevypadá? Rozhodně vypadá. A ne, to je to skoro na 100%, že je mladší. Jo, ale zatím jste na to nezavedli řeč, jako, jak je stará, nebo já, tak. Já jsem se jí na to neptal, na to jo, se ženských ptát nemá, že jo, tady na ty věci. Ne, no, to je decentní. Co dělá, to víte, nebo taky ještě ne? Tušíte. Někam chodí, ale zatím... Někam chodí a bývá tam dlouho. A... Jo. Čili dá se předpokládat, že to je zřejmě práce nějaká. Vypadá to na pravidelnou práci? Tak odchází v pondělí, vrací se v pátek. Bude to asi normální taková ta pracovní doba. Jo, takhle. Ona se odchází v pondělí a vrací se v pátek. No tak to vám vydrží dlouho takový vztah. Protože přes ty víkendy se to tak nevytluče, že jo. Tak vy jste zatím takovým volným svazku, že jo. Jo. A už někdy padlo jako nějaká řeč o tom, že byste to nějak jaksi vystužili nějakým? Tak byly takový návrhy. Jo. Kdo o tom mluvil, jako vy, nebo paní, nebo partnerka? Tak nejdřív partnerka, pak jsem musel i já. Aha. Ale to bylo nějaký kraťoučky asi jenom, ne? Ne, to docela taková dlouhá debata. Teď to stojí na tom, že vlastně hledáme nejlepší formu, jak to uskutečnit, to vystoužení. No a tak bydlet kde máte? V Nuslích. Já se neptal, kde, já jenom říkám... že máte kde... To bývá důležitý, čili ten základ jaksi je, toho společného hnízdečka, no. A 2 roky, no tak to už jste se tak jaksi ze základu poznali, ne? No. Má nějaký připomínky, nebo chtěla by něco zlepšit? Já si myslím, že nemá, že žijem naprosto takový krásný, spokojený život. Jo? No. A vy máte pocit nějakého zlozvyku, nebo něčeho, co byste si rád jaksi, pokud jde o ten vztah s ní, zlepšil? Zlozvyky jako vztahový zlozvyky? No to, jakýkoliv, no tak znáte to, on jakýkoliv jiný vytvoří pak vztahový problém.
No ne, jestli člověk si někdy přinese z toho svobodomládeneckého života takový, nebo od divadla. Tak když to takový to chodit dřív domů a častěji co? No to jsou různý, že jo, znáte to. Může se jí zdát, že hodně pijete, i když skoro nepijete. To si nemůže zdát. Ne. Jsem řekl, že pijete, se začal bolizovat, ale... se napíte. Ne, tak já nevím, já jenom tak u divadla taky jsem občas, že jo, tak... Vím, že máme některé nešvary, které některé ženy pak třeba, když neznají tak divadlo, no to tak... jsem právě kulantně pomenoval tím přijít později z domu, no a vy jo, to rovnou točíte na ten chlast, no tak jako, no dobře, tak občas si dám pivo, že jo. To... No ne, tak že si dáte občas jedno pivo, tak pro boha to snad není provinění. Ale ono to nebude asi jedno, že jo. A není to jedno? Je to jedno, kolik jich vypijete, jedno, no to je. A kolik jich teda vypijete, když si to tak... dáte jednou za čas, tak s klukama posedíte v hospodě nebo něco? No tak jako všichni. Jako všichni, čili 10 piv. No, třeba těch 10 piv. Jako to. A vy jste takhle na malých. Pivo? Malých. Rád pivo? Já rád pivo, no. Ne víno? Víno, to je na mě moc kyselý a já ho špatně, protože jsem ještě kuřák k tomu. Mm-hmm. No, už to ze mě taháte, ty nešvary, to je úplně výborné. No to netahám, takže jako ne, kuřák, tak jako kuřák já prostě víno špatně cítím, nedokážu jo. rozpoznat ty chutě. Ty chutě, zatímco u piva no. jste doma. Když piju kuřelku, tak se ze mě stává hovado, takže já radši... Radši držím to pivo, no. A to je zajímavý, ta definice toho hovada. To jste řekl sám. Já to o sobě vím, no. Já už to mám vyzkoušený. Jako, to znamená, je to určitý negativní dopad jako toho tvrdého alkoholu na to vaše chování. No, tak každý máme něco, že jo? Ne, to jo, to já vůbec pak, jako... Pak víme, čeho se můžeme vyvarovat a jak, se, jako... naopak můžeme užít, jo? A vy jste jako natvrdo hovado, jako... že přijete domů, rozkopnete dveře, řekneš, vylez ty díry, ty lenochu. Nebo... Domů to už se vracím většinou krotkej, ale... Jo, vy nejdete ani, aha. Ale občas takový trochu pobouchanej, špinavý a tak. Vy jste venkovský hovado. No. Tak jsem Střebíče, to je město venkovní. No ne, ale ty hovada je buď vnitřní, co chce dovnitř a tam no. udělat bengál, aby se tam cítil dobře. Tak to chce, a nebo jsou tyhle tuláci takový, jako... On je tak dlouho venku, až se z toho dostane. No. A někde to delší dobu, ne? Někdy se to 2-3 dny to zabere někdy, no. Tak záleží, jak je dlouhá cesta, no. Jo. A to vám stačí třeba jedna štamprle nebo víc? Jedna ne. To by bylo ještě v pohodě, no. Když jich je víc, tak... A ono možná nejhorší, když to dáte s tím pivem, ne? No a ještě do toho to víno. Jo, takhle, to je... Takže divný. Já jsem to vykrátil a zůstává mi tam nejradši jen to pivo. Jo, tohle je divný zvyk, že vypijete pivo a tvrdý a pořád ověřujete, že to víno vám nechutná. No a pak jako hovado jdete na procházku. No a za 2 dny jste doma, ale jako vyměněnej zase, ne? A doma už dělám pořádek. A doma už potom jste jako ta. No ale tak to patří trošku k hereckému životu. Ono je to taky na nervy. Neleze vám to někdy na mozek herectví? Neřekl bych, já se to nějak netahám domů. Tady. Ne, ale myslím tak vůbec, ono je to určitá zátěž na tu psychiku, že jo, herectví. Nebo aspoň já to tak vnímám někdy. A to člověk o tom přemýšlí pořád, že jo. No ne, tak na to jsou právě někdy výhodný tyhle ty předěly, že to člověk jaksi vyžene všecko. No ale musí mít pochopení té partnerky, tak to vy máte zatím dobrý. A předtím ty vztahy, na čem se to jaksi... No, na tomhle to zkotalo vždycky. Na tom, no. Jako na těch hovaďárnách. No, tak... A teď pracuju na tom, aby už se to moc... Že byste tam měl jako pod kontrolou. No. A co tak považujete za takový penzum měsíční? Že byste potřeboval, abyste byl klidný, ale přitom jako... To znamená, kolikrát za měsíc potřebujete být hovado, abyste jako... se cítil uvolněný, ale přitom vydržel doma. Já si myslím, že ten penzum jako bohatě jednou do půl roku stačí. Jako. Jo? Čili byste tenhle ten dům... Pořádná očista, pak pořádná zase člověk očista. Může zasvobovat. A domů se vrátíte jako filozof v podstatě. Jiří Vyhorálek!